finálovou jízdu. B finále 4VD. Takže tak, jak jsme zvyklí, 10krát to pípne a na ten následující tón, který může být jakkoliv časově dlouhý od toho posledního pípnutí, tak startujeme. Na poslední dlouhý tón startujeme. Jo? Takže máme odstartováno. Auta máme v první kole, první dvě auta. Tak na první dvou místech se usadili obě dvě, oba dva máme podvozky X-Ray. Takže kromě Honzíka Petroviče máme všechny vozidla na dráze. Na první místě jezdí Honza Mikulenka, druhý Martin Beníček, třetí Filip Rajdus, Honza Pěružek jezdí čtvrtý, Lukáš Kýrský pátý, Honza Spáčil šestý, Martin Raška sedmý. Auta se nám pěkně rozestoupí po celé dráze. Chybičku produkoval Lukáš Kýrský. Oba dva nové podvozky X-Ray krouží na prvních dvou místech, i když teďka Honza Mikulenka vyrobil chybu. Opatrně na to otáčení do protisměru. Chce dojet, co ztratil, a potom odskočila mu Kasple, děkuju za opravu. Martin Beníček na první místě, Filip Rajdus se dostal na druhé místo, Honza Mikulenka uváděl zatím třetí pozici před Lukášem Kýrským, Honzou Pěruškem, Martinem Raškou a Honzou Spáčilem. Pořádně se mění každou vteřinou. První místo Martin Beníček s velkým nástupem 9 vteřin na Filipa Rajduse. 11 vteřin má na Honzu Mikulenka.